Vítáme vás u prvního dílu, tady, já jsem tady s Nosotlet, jak se jmenuješ, to je jedno, a my tady teďka prostě natáčíme, už jsme začali si postavit domaček. Počkej, ty máš vlnu, ne? Jo, 3. No dobrý, tak se děláš potom postav. A no, vidíte, jsme tady na serveru, kterou IP adresu vám možná pošlám. Byl tady restart, takže rezidence tady pořád jsou, ale nic jiného už sem není. Co má je první věžička. Vám možná ukážu. Si dohlednu na ně. Jak se mi to rysuje. No tak. No, tak asi nic, no. No, to ukážu potom. Já pak, když tak budu zabít nějaký krákež, máme tu postel. Já mám prut, takže jdu asi někdo lovit. Tam je zírko. Ale to zamrzlý. Jim nepomůže. Tak já jdu. Hej, ale lidi, když vám pošlám tu IP adresu, tak tady, teď nám nesmíte rozbít barák. Jak nebudou žádný další videa ode mě. Ani od něho. Já jsem nakonec žádný zápsah nemám. Já nemám žádnou kameru. Mě to nemusí spát. Ulevil jsem si krabičku. Ježiš, sorry. To jsem lidé nevěděl, že jsem tebe praštil. Kolik máš těch? Kolik máš vln? Dej mi 2. Ne, no tak dobrý, díky. Nechci všechny tvé věci. Tak, všechny to nejsou, no. Vidíte, my už jsme tady začali hrát trošku, jako rozehráli jsme se. Já jsem to tady vyřídil, no a už to bylo, jsme natáčeli. Hej, a neber mi pořád ty krafťáky. Kaj přijdu, tam není krafťák, já jsem mu položil. Hele, semínko, jablíčko, jo. To můžu ještě. Mám ještě zdravý zuby. Ještě expy. Na někdo lítá. Naláznu si jich. Jako něco lítalo. No já vím, to jsou expy. To ti neublíží. Pokud si tenhle strom, prosím tě. No, díky. Máš rychlejší ruku než já. On lítá. On lítá. Aha. Je to chtělo. No, protože se lítal. Tak tohle je fail. On nebyl lítat. Jsi přihlášený, pojď sem rychle. Jsem nelítal. Ty jsi lítal, ty jsi byl ve vzduchu. Tak jsi byl patek ve vzduchu. A on takhle jsi byl nějak. Vidíš? No to vypadá, kdyby si lítal. Ne, počkej, ty stromičky nasadíme nahoře. Dám to. Sem, tak. A jdeme. Musíme si udělat schody. Co ještě na strop? No tak je pakáci. Já se vrátím na domů. A potom si uděláme, jo vlastně, ani nám to není rozničí, protože my si uděláme rezidenci. Co? Můžeš udělat rezidenci. Jo. Hej, a potom si zprav trošku mikrofon, jo. No, protože se ti to tak klakuje trošku. Aha, tak to. Tak dámy a pánové, s tímhle nic neuděláme. Ani já, ani on. No, já možná, no, ale tak co. Hej, kaj si vzal zase ten krafťák, nechov v baráku. Musím dělat nový... jo, mám u sebe. Teda 2. Udělám postýlku. No a tady je moc málo místa. Si udělám kompáč. Už jsi hotový s tím stromem? No, tak. Ty jo. Jo, ještě 2. No.
Těž. Jo. No, tady uhlí, ale mě se teďka nechce vážně vůbec kopat. Jsem línej. Ten Marion je úplně hrozný. Tady prý, hej, oni mi vykradli plnou truhu diamantů, zlata, železa. Bude tady dali novou mapu a on byl úplně naštvaný. Se nedal vydržet, jak tady řval. Ještě tady zabíjel leta. Jak ti mám říkat? No. Jak ti mám říkat? Klidně dané. Jak? Klidně dané. Jo, Dané. Dobrý, Dané. Ježím kobl. Tady je stromů, jo. Tak, musí být, ne? Wow, ty fuko, teď jsem byl dole. Skoro. Oh. Tak, to nebylo moc pěkný. Tohle představu ti nechci ukázat. To video ti radši ani poslat nebudu. Jsi tady chychtal do rána. Si upravuju hory. Pověnou nevím, kde je ten náš domeček. No vidíš, já jsem teď měl pěkný lagy. Ježišmarja, já jsem skála. No je úplně na té hoře. Ale teď dělám nový. Já vidím uhlí. Cože? Já vidím uhlí, ono tady je na té jedné skále. Já vím, ho tady je plno. Dobrý, tady jde. Dámy a pánové, já se to nemůžu, já se mě baví upravovat hory. Tady, nahoře. Počkej, já si tady lehnu. Tak, a vylezu. A teď si lehni do týmu postele, jo? Bych taky počkal. Hoďonem. Co to? No vidíte, tam vidíte kousek, vidíte? Tam v boku. Se díváš do boku? Do té trávy, tak tam to je, pojď, no. Dej si tady postav vedle mě. Až si uděláš. Už na mě vlnu, já ti dám. Já ti dám, tak, Lucku, tak. Ale je to tak. To nevím, kde jsem se na tu hlášku, ale to je jedno. Už tady neprší moc. Co to? Fuj, já myslím, že já jsem viděl Herobrine na té zombie jenom. Oni jsou úplně tak podobný. To netrefí. Ale jo. Ježiš. No je to je zbytečná ztráta, toho to bude hvěty. Já vím. To je zombie. No počkej. No jdu se natěžit železo. Tady to musíš opatrně. Je to dobrý sešup dolů. I ty jo, já ještě spí. Tam mám dát ty stromečky. Dej mě. Kolik máš? 2? Dobrý, se hodí. Jdeme tady nahoru někde. A jsem se, že vidím tím. Já to udělám z té zrve. Tady máš kompat. Pojď, máš ho tady dole. Ani zač. Další spider. Fuj, lak. Tak. Já se jdu dělat meč. Mám jenom jedno srdíčko. Ne, se hraje blbě.
No ale já to mám potom na díl, no já to mám potom po 2 minutách a po 3 minutách, takže máš Pinnacle? Haló? Máš No. Pinnacle? Teď mi to láklo. Ajaj. Jsem to spadlo. Aha no, tak toho bude asi na chvilku konec.